OK, já se omlouvám, že to bude delší, ale musím to říct, protože hodně lidí ví o tom, jak pomluva, výsměch a celkově šikana ubližuje. Jak špatně se potom lidi cítí, jaké následky to na ně má a stejně to dělají. Tak co je na dnešní době špatně, nebo kde se stala chyba a proč nedokážeme místo výsměchu pomoct? Proč lidi nechápou ty, kteří se radši straní? Nebo proč nechápou ty, kteří mají strach a nedokážou začít věřit? To je dnešní problém, tak proč ho nikdo neřeší? Máte miliony lidí, kteří se smějou a stejně uvnitř trpí. Stejně to na nich nepoznáte a radši budou žít takto. Radši po večerech budou brečet a dělat, že se nic neděje a já jsem jeden z nich. A stejně bych na tom nic nezměnil. Tak proč je tomu tak? Proč to takhle funguje? Protože lidi jsou sobecký hovada. Radši vás srazí před celou třídou pro jejich úspěch, než aby byli čestní. Radši vás bodnou 1000krát dozad, než aby sami krváceli. Protože radši dolů půjdete vy, než aby šli oni. A takhle to prostě je to sad.